minulých dvou dílech této série jsme si ukázali cestu Františka Mrázka od provinčního vexláka přes mafiána klasického střihu až po skutečného vládce českého podsvětí, kdy se zbavil svých konkurentů a nepřátel. Během této doby dokázal nashromáždit obrovský majetek a chobotnici propletených kontaktů do nejvyšších pater bezpečnostních složek a politiky a soustředit tak do svých rukou nebezpečně velkou moc, která do té doby neměla v podsvětí obdoby. Mrázek tak ovlivňoval miliardové veřejné zakázky, ovlivňoval vyšetřování závažných kriminálních kauz a vydíral nejvýše postavené ekonomické a politické elity. Posledním krokem k získání absolutní moci bylo ovládnutí politicko-ekonomických pák států. Jeho cílem bylo stát se takzvaným bílým límečkem, tedy dělal všechno proto, aby se zbavil své mafiánské minulosti a stal se ctihodným podnikatelem. Tato snaha o získání všeho ho nakonec stála život. Dle starého, ale stále platného učení, že kdo chce vše, nemá nakonec nic. Přátelé, vítejte u dalšího videa na kanále Top Témata. Nezapomeň dát odběr a jdeme na nové video. Tak dovedně jako Mrázek tu za nitky po listopadu 1989 snad nikdo netahal. Z policejních odposlechů bylo vidět, jak žije dvojím životem. Odposlechy z roku 2000 ukazují, že si volal s vlivným lobbystou Milanem Velkem a řešil s ním problém, jakého politika prosadit na funkci ministra vnitra. A tam u vás by se Standou souhlasilo? Jo, Standa se na vnitru znemožní. Přesně tak, ten na to nemá. No, a pokud by to mladý nevzal, tak přijde na řadu ten odvodníka. Tak. A v případě, že to mladý vezme, vytvoříme se tady pošlepné páky. A o pár minut později si už Mrázek telefonoval se svým obchodním partnerem Jiřím Zhrbeným a řešil s ním záležitosti z kriminálního podsvětí. Víš, ten teď jezdí k soudu, tak to on přines takovýhle keci. Já ho od nikud tahat nebudu. Jestli je tam, tak se za to může sám. A jestli se chce přiznat, tak ať se přizná. Já si to s ním pak vyřídím. Říkám to jen proto, abys byl informovaný. Jo, a dnes jsem mluvil s tím Romanem. Tím, jak se za ním chci jet podívat. Rozumím. Tak ten to má taky vypatlaný. Taky se může vrátit, jestli chce. A dostane to s plnou parádou. To on určitě nechce. Tohle přesně Mrázka charakterizuje. V jedné chvíli Mrázek diskutuje a aktivně ovlivňuje nejvyšší patra politiky a snaží se prosadit mladého Stanislava Grosse na velmi vlivný post ministra vnitra, aby za malou chvilku už debatoval na úplně jiné téma, plné násilí, výhružek a vražd. Ze ctihodného lobbysty a podnikatele se rázem stává zase bezohledný a všehoschopný vládce podsvětí. Jádrem politické moci Mrázka byl blízký vztah s šéfem poradců premiéra Miloše Zemana Miroslavem Šloufem, kterého Mrázek přezdíval Vodník. Díky tomuto kontaktu měl silný vliv na vládní ČSSD. Ale kromě ho se mu podařilo vybudovat silné páky na tehdejší vlivné politiky z ODS Ivana Langra, kterého přezdíval Ičko, a prostřednictvím Mrázkova partnera Igora Šafranka také Vlastimila Tlustého, šéfa rozpočtového výboru parlamentu zvaného Téčko. Jedním z jeho podnikatelských kontaktů byl i známý developer Luděk Sekyra, alias Sekyrka. V roce 2000 vymyslel Sekyra plán, že by skoupil akcie největší české stavební společnosti IPS. A k tomu potřeboval Mrázka. Jakmile se Mrázek dozvěděl, jaké miliardy tečou kolem IPS, neváhal. Několika okamžicích vymyslel strategii, koho ovlivnit, kde získat podstatné informace a jak se podělit o případný zisk. Zavolejte Ičkovi, sejděte se s Ičkem, pošlete pro Ička. Vlivný politik loboval za Sekyrovy zájmy. Ivan Langer přiznává spolupráci se Sekyrou, ale dušuje se, že neměl ani tušení o spojení podnikatele právě s Mrázkem. Sekyra potřeboval Langerovu podporu, aby v soutěži o IPS vyhrál a dokázal porazit jednu z největších stavebních společností světa, švédskou Skansku. Pak potřeboval pomoci vylobovat úvěr u IPB ve výši 1,5 miliardy korun, aby měl z čeho akcie zaplatit. A jak v roce 2000 tehdejší místopředseda sněmovny loboval? Ty tlaky Skansky jsou obrovský. Nedalo by se s tím něco dělat? Chtělo by to získat ještě čas. Slibuju, že budu honit toho náměstka do mrtvíka. Jednou dokonce museli Langra v jeho aktivitách krotit. Byl až příliš aktivní a upozorňoval tak na sebe a celou skupinu. Volal mi Ičko, ale řekl jsem mu, ať teď nic nedělá,
že je teď potřeba zleva. On udělá opravdu hodně, ale teď to chce klid. Sekira nakonec nestačil projekt dotáhnout do konce. V červnu 2000 zkrachovala IPB a bylo po penězovodu, který by zajistil financování. Mrázek alespoň zatahal za páky a policie pak dostala zákaz případ vyšetřovat. Na T-čko a I-čko ale teprve čekaly velké kariéry. Tlustý se stal ministrem financí a Langer to dotáhnul až na ministra vnitra. Mrázkovi se ale nakonec vyplatilo úzké spojenectví s Tomášem Pitrem, jejíž vztah jsme rozebírali v minulém díle. Chemicko-potravinářský gigant Cetuza, největší výrobce jedlých olejů a biopaliv, se totiž v roce 2000 stal jejich největší akvizicí. Ovládnutí Cetuzy se zprvu zdálo husarským kouskem. Nejprve získali při pádu IPB přes 50% Cetuzy, ale k plnému ovládnutí jim pomohl tehdejší ministr zemědělství za ČSSD Jaroslav Palas. Mrázek spolu s Pitrem začali hrát tu nejvyšší možnou ligu, kde se pohybovali stejně mocní, ale i ekonomicky mocnější hráči. A právě v této době se kvůli Cetuze střetli s jedním z nejmocnějších českých podnikatelů Andrejem Babišem, majitelem konglomerátu Agrofert. Ten měl tehdy zájem jak o hladký prodej Unipetrolu, tak právě i o koupy Mrázkovi Cetuzy, která mu přesně zapadala do jeho portfolia firem, jelikož biopalivům věštil velkou budoucnost, a to i díky jeho lobbingu za jejich přidávání do motorové nafty. Babišovo aktivity kolem Cetuzy nakonec vedly k rozkolu mezi Mrázkem a Pitrem. Zatímco Pitr ji prodat odmítal, Mrázek měl v plánu svoji část v Cetuze prodat, čímž by se dostal k ohromným penězům. Vypovídající je komentář samotného Babiše, který zpětně potvrdil, že s Mrázkem se na Cetuze už dohodl, ale Pitr to zkazil. Fakt je ale ten, že se nad Františkem Mrázkem začaly postupně stahovat černá mračna. Stával se nepohodlným čím dál tím víc. Nejen, že měl v šachu velkou část politické scény, ale i podsvětí s ním mělo spoustu nevyřízených účtů. Mrázek nechal odstranit z cesty opravdu velké množství lidí, včetně samotného Běly, čímž nadělal hodně zlé krve a vyvolal touhu po pomstě ze strany vlivných lidí z podsvětí. Včetně samotného Radovana Krejčíře, který Mrázka podezříval z účasti na smrti jeho otce Lamberta. Svým otevřeným nepřátelstvím se k sobě netajili. Mrázek se Krejčíře skutečně obával, jak se mnohokrát svěřil svým nejbližším spolupracovníkům. Další, z koho měl Mrázek dle svých vlastních slov strach, byl Andrej Babiš, kterého nazýval chemický Ali, díky jeho chemickému potravinářskému konglomerátu. I o něm věděl, že se jedná o všeho schopného podnikatele, navíc disponující mnohem větším majetkem, než měl on sám. Babiš na rozdíl od Mrázka navíc nemusel politiky ovlivňovat skrytě, ale naopak, loboval u nich zcela otevřeně a běžně se stýkal například s premiérem Milošem Zemanem. V neposlední řadě se obchodně rozešel i se svým nejbližším parťákem Pitrem. To byla skutečně výbušná směs, která musela dřív nebo později explodovat. Poprvé se ho někdo pokusil zavraždit už v roce 2002. Výstřel ve středu 24. července 2002 roztříštil sklo jeho Audi nedaleko jeho domu. Sprška střepů zasypala přední sedadla a úlomky posekaly Mrázka na uchu a obličeji. I když Mrázek krátce po útoku napadení bagatelizoval, lhostejný k němu rozhodně nebyl. Na informace o střelcově identitě vypsal odměnu 2 miliony korun. Změnil i své zvyky. Audi vyměnil za opancéřovanou Toyota Land Cruise. Místa schůzek si dával prověřovat ochrankou, koupil si neprůstřelnou vestu a stal se více podezřívavým vůči svému okolí. Nic mu z toho ale nakonec nebylo platné. Najatý vrah svou zbraň nabil ve středu 25. ledna 2006 ve večerních hodinách. Mrázek dokoukal na večerní zprávy na svém zámečku v pražské Lhotce. Oblékl si kabát a se běhl k recepci, kde už na něj čekal jeho synovec, který mu dělal řidiče. Od vstupních dveří zámečku to měl jen pár metrů ke svému obrněnému vozu, který už byl přistaven na parkovišti. Než němu ale stačil dojít, prostorem se ozvala jediná rána. Synovec ten okamžik ucítil pach spáleného kovu a kůže. Pootočil se směrem ke strýci, který se v ten okamžik sesunul k zemi, do tratoliště krve. V šoku ještě stačil umírajícího strýce otáhnout zpět do budovy. Tep měl neznatelný, jeho tělo sebou párkrát škublo a naposledy vydechl. František Mrázek, jeden z nejmocnějších mužů organizovaného zločinu, byl mrtev. A s ním byla i mrtva celá porevoluční éra 90. let. Divoká doba, kdy se vexláci z 80. let pokusili dosáhnout na ekonomicko-politické páky moci v České republice. To bylo naposledy, kdy obyčejní hoši z ulice
dokázali vybudovat skutečnou mafii. Moc převzala nová elita moderních zločinců, takzvaných bílých límečků, tedy jakýsi konglomerát podnikatelů, politiků a lobbystů, mezi kterými nebylo pro vexláky staré doby jednoduše místo. Přátelé, pro tohle video je to vše. Připravuju ještě bonusový díl, kde si řekneme o nejasnostech, které smrt Františka Mrázka provázely a kam až došli vyšetřovatelé a jaké mají vyšetřovací verze, které by mohly objasnit, kdo zavraždil Františka Mrázka. Dodnes je to nevyřešená hádanka, která snad jednou dojde ke svému rozuzlení. Přátelé, pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr a taky zvoneček a já se s vámi budu těšit u dalšího videa. Zdar!